kota. Jako dostal jsou. Jo? No jo. Teďka se dostal půjča a odletěl by si 4 kilometry, va. Chceš? Co mluvíš? Máte podle mě jako neříkám nic, ale podle mě chce náš Pius a náš Gojo. A nejsme Jsi jistý? Jo, jsem si jistý. Jak to? Ale chcou ji až za 10 sekund. Ne, nedělej on. Pokud to nějak griefnu, tak jo. Normálně nastřelil, Ten Gojo to griefuje celou dobu. A ten ruk, kámo, 3krát víc jak ten Pius. Hovno. Ne, fakt? Maty, Fakt jsi se posral? pojď sem. Čum. Jo, ona nejde vidět, no. To je po opět piči, no. svý. Tady jde. Ty zmrde. To je? Ty jsi mě hitl nebo? Nedělej on. Ne, já ne. Ale nezabíjej ho, jestli tě hitl. Tak třeba nechce, aby to tam dával, nevím. Jasně, ty sráči, hej, ty lžeš jak když tiskne. To máš, vole. Nedělej onder. Já ti udám. Hej, hitl se tě pistolkou, ty kurvo. Jestli chceš, tak tě hitnu Mare takovou pecku Já ti taky protkovicí. hitnu pistolkou. Jo? Chceš hitnout? Taky takovou malinkou pičovinou? na to. Nedělej. Myslím, ty si děláš, More No si. ty děláš. More? Ty co ti je? Čum Tady má on, hlava, to je jasný. Další hlava, Skoro. Kdyby tam byl. další hlava. A tak dal jsem hlavu bombě a to se taky počítá. Já jsem dělal art, nech to. Jsi mi tady najbu cluster. Tak cípnu, kámo, tak moc. Ono jako kámo quick peeky za softwallou. Není asi úplně dobrý nápad dělat, co? No, jak kdybych to neříkal, kurva. Ty tam máš cluster, ty je byla? Ale to jsem pryč, radši. Dobrý, nebudu tady. Tady. Kurva, jsem úplně v piči, hej. Dead. Nice. Čášek dostal úplnou. Já slyším, mám pocit, že... Jo, tady taky, jo, někdo under byl. Já mám pocit, že slyším Montagneho. Tady. Já jsem kámo lehce jakoby v prdeli. Jo? Ani mi nemluv, hele. Otevřený všechny 4 strany, vole. Já jako trochu nevím, co mám dělat, chlape. Ani mi nemluv, hele. Přeběhnu sem, Ty jasný. pičo, je tak to, kdybych ho pleskl, tak bych cípl, mare. Dead. Nahoře, na heči. Nice. Ty pičo, hej. No tak tam ani vylizat nebudu už nikdy v životě, promiň. Kam? Dostal jsem. Mám pocit, že jsi dostal od něj. Teď. Dostal. A je tam ještě jeden navíc, jo? Ještě další tam je tam ještě ace. Ty vole, dobro jsem najebal. Triple kill. Ty zabil 2? Jednou? Jo, čum, beam, a čum jo, 1, 2, beam. Ty pičo. Ten se ještě trošku prošel a nedal to. Tak to Ty jo, vole. pičo, hej. Tak to jsem zabil, to se mi ještě tady nestalo, kámo. Stalo se mi to z Kali, ale to je zase Podez do něco. chatu, že GG. Jo? Jakože proti nám nebo? Jo, proti nám. Jo? Myslím. Jo, proti nám. Napíšu Ah, bootový ty se kontroluje pičo. player. Jo. Jakou kňučíš, nekňuč. Na tebe kňučím. Secure the area. Keep the bombs protected. Odepsali mi něco na tom kontrole Pajer. No. Škoda. Já vím, oni se mě totiž bojou teďka. Si myslím, že si Co? spíš řekli, aha, nejim no tak existá, můžem pušovat.
Pičo, hej. Advised, Op 4 Ty has jsi asi found neměl a úplně bomb. psat, že jsem kontrolil prej. No, it's fake info. Jsem napsal. Ty jsi pičus. 10 seconds remaining. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Kámo, co mají za problém? Já jsem napsal, jestli jsou transsexuálové, oni mi to zabanovali, tu zprávu. No, já v tom piču jsem. Ale kámo, nevím, co jim je, to je úplně dementní, to je nepísal. Asi pro ty vole, fer. Maty, jestli mu dám, tak za to nemůžu, jo? Já udělám, Dělej, Andrej, já udělám nedělej. 360. No, teď dělej. Pičo. Dobrý. Málem si vlepil mě, jo, kokote. Já dám ještě 2. A? Poslední? Ne, nedal jsem, nevadí. Nebudu to už pokoušet. Taková ruská ruleta, Maty, chceš si taky zahrát? Já mám totiž M-assist, víš. Joj! Tady, vole, Maverick, jo? To! Dostal, jsem mrtvej. Dobrý, já jsem To. noklej. Onder, vyhýluješ mě, jo? Pojď mě healnout. To nejsem já, to nejsem já. Pojď mě. Já nemůžu, tady No, jsou díry. No, Pojď mi, dělej, bacha, tak se dělej. nejbej, debile. Tak sorry, že ti tam ustřelili prdel, ty kokot. Nice. Dostal hrozný? Kde? Nevím. Dostal další hrozný? Jeden tam dostal hrozný. Jeden je asi knock, jo? Kurva. Nice, jsme zabili toho hejse. Další cluster charge. Se asi posral, ne, ten Fuse. A tady fakt knockli. Op 4 remaining. Ty, by the way, další cluster charge. Nenadám, že ten smrt. Jsi s čím brzo. Tady je otevřený hedge, bacha. Oni budou muset skákat. Nice. 4 eliminated. Já jsem ho šel z vrchu. No, vám byl taky u něj na vrchu. To je zmrt, já jsem se s ním vyhl, vole. To ono. Borec na druhém místě má 1 kill, kámo, to je poser. Jste posral, ne? To je jako deukrat, to je ten skurvysyn s těma pingama zmrt. Já dám osu, chlape, já tam naběhnu do těch dveří. A tak já tě budu kryt prdel. Jdu si změnit podsvícení klávesnice, protože se mi to absolutně nelíbí, ta modrá. Bych vzal fialovou. Nevypadá kámo zase tak zle. A podsvícení myší. Řekni, až budem hrát, jo? Hrajem. No, jako teď mě to ještě nezajímá, ale za chvíli, až bude jako akční fáze. Teďka už jezdíme s dronama, jo? No, však to není akční fáze ještě. Máš ještě 15 sekund, jo? V klidu. No, easy. We need to locate a bomb. Tady. Ty jsi takový čurák. Be advised your drone has located a bomb. Čurák. Lunk. Bacha, mají míru. Oj, oni budou dělat to stejný. Tak tu Tak hru nehraju. já jí dám hlavu. Já jí dám hlavu. Ček, to je jedno, však ty tam budeš mít tu pičovinu. Ty tam budeš mít štít a ona ti to pak nedostřelí tak víc. Ne, ona to nezná, ona to nezná.
Ještě vyznala čupka. No i když nevíš. Má dala jedno okno semka a druhý okno... No, druhý okno nemá placement, Located a jde bomb. bacha. Make your way to its location. Já tak já stejně půjdu se štítem, že takže ono to je jedno. No, tak se je mikrofon zpracuje, debile, protože není slyšet. Já ty píčo. Počkej, kouknu se ti. Nedala to tam, furt to tam nemá. Nikdo tam není, Onder můžeš, jo? Můžeš to nadávat úplně na čo. Talon shield on the ground. Hej, o tobě nikdo neví. I've got a better idea. Přísám ti. Čekej, koukám se ti, můžeš jít dovnitř, jo? No, jsem už. Dobrá, za tebou, radši. Deploy the clear shield. Jedna dostala. Plentí náš, nice. Aha. You have dropped the diffuser. To je šašek, on je nokle. Jeden oklej? No náš je noklej s tím defem. Do piči. Já to zasmoukuju, jo? Dropping smoke! Ať ho vyběhne. The diffuser has been secured. On jeden plentí, Dobrý, dobrý, dobrý. dobrý. Hej! To jsi postral už, ale ne? Bomb diffusion initiated. Kam, proč neplentli tady, ale? Venku? Jo, dobrý, to je ten bandit, to mi je jedno. Nice, One op 4 That's- remaining. nice, nice. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Já jsem dostal tři asisty jsem dostal, takže láčes. Borec se posral, kámo. No, asi hej. Sambou.